Ahoj, já bych s vámi dneska chtěla sdílet prorocké slovo, které mi dal Pán pro svoji církev, pro svoje děti. Je to slovo zejména pro ty z nás, kdo si ještě pořád myslíme, že můžeme žít jednou nohou v Božím království a jednou nohou ve světě a strašně se divíme, že nám to nefunguje. To slovo je poměrně radikální, takže tě chci poprosit, až ho budeš poslouchat, abys měl celou dobu na paměti, že ti ho posílá někdo, kdo tě tak hluboce miluje, že dal za tebe svýho jedinýho syna, protože ty mu za to stojíš. Takže poslouchej. Už není čas hrát si na křesťany. Je čas popadnout meč a jít do boje. A pokud si budete ještě pořád zacpávat uši a přikrývat oči a bláhově se domnívat, že se vás pronásledování a utrpení pro mé jméno netýká, budete hořce plakat, až ten den přijde a vy nebudete připraveni. Už je to tady. Armagedon už se blíží. Moji jezdci, má armáda se mnou v čele, už vyrazili do boje. Hledaj oddané děti, které do toho boje půjdou s nimi, které budou moct použít k tomu, aby se skrze ně stalo na zemi totéž, co moji andělé dělají na nebi. Boj s šelmou se blíží. Připravte se. Už brzy se bude muset každý křesťan rozhodnout, jestli dá přednost domnělému bezpečí svého života na zemi, ale věčnou tmu, nebo zda bude raději riskovat a ochoten podstoupit utrpení pro mé jméno, ale zachovat si tím život věčný. Nikdo neunikne. Nikdo. Nabrus si meč, protože šelma už si brousí zuby na všechny moje pravé služebníky. Chce je roztrhat na kusy, ale neboj se, to já nedovolím. Zachovám si všechny ty, pro které je poslušnost mému otci víc než pohodlný život na zemi. Ti, kteří nebudou připraveni vydat za mě svůj život, schoří jak papír. Jejich konec je blízko. Pohodlné křesťanství neznám. Nic takového neexistuje. Jen následování nebo smrt. Mezi tím nic není. Mnohé takzvané křesťany vytřepu ze svého pláště v onen den, v den soudu. Budou na tom hůř než nevěřící, hůř než muslimové, protože mohli vstoupit, ale raději si zvolili tento svět a jeho rozkoše, než poslušnost mě, jejich pánu. Ten den se blíží a nikdo se před ním neschová. Jak se rozhodneš ty? Pro co se rozhodneš? Pro rádoby pohodlný život, kdy já stojím na okraji tvých zájmů, sloužím ti jen jako nějaká pojistka pro těžké chvíle? Nebo se rozhodneš následovat mě až na kraj světa? Dáš mi svůj život, když jsem ti já dal ten svůj? Nebo mi dáš jen zbytky svých dnů, kdy už jsi udělal všechny své věci a zbyla tě chvilka na stišení? Já zbytky nepřijímám. Já jsem pán a král. Buď mi dej celý svůj život, nebo si ho nech. Polovičatost nestrpím. Už brzy přijdu a zatřesu nebem i zemí. Proseji svůj mlad. Plevy skončí v ohni a moji věrní se mnou vstoupí do království nebes. Amen. Přeju ti, ať se rozhodneš správně. Ať se rozhodneš pro nekompromisní následování toho, kdo za tebe položil život a kdo jediný může dát tvé existenci skutečný smysl. Přeju ti, aby pro tvůj život platili verše s Galackým 2:20. S Kristem jsem ukřižován. Nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. Život, který nyní žijí v těle. Žiji ve víře v Syna Božího, který se mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Děkuju ti, že jsi poslouchal a budu se zase těšit někdy u prorockých slov. Bůh ti požehnej. Amen.